Takže bych chtěl, že mám nominaci od Žanetky a jdu do toho. Skutí do toho. A chtěl bych nominovat Filipa Kažio, Lenku Kažio Balogovou, Jamaža Tibora, Mikio, Tiborka, Lalu Tota, Terezu. A Terezu. Sášu. Sášu. Já už jsem nominovala. Dobrý. A jaký? A já jsem Aleška? Ne. Tak taky budeš nominovat.